Ahoj, já jsem Chroust a tohle to je Bohouš. Ale o něm to tady dneska nebude. Dneska se podíváme na tady ten rám, na Creality Ender, takže zjistíme, na co je to dobrý. Proč jsem si vlastně ten stán na toho Endra pořídil? Jedna věc je to, že v minulém díle jsem sliboval, že se budu věnovat Raspberry Pi a Octoprintu, což ale nemůžu, protože si potřebuju vytisknout nějaký komponenty pro tu elektroniku, pro to Raspberry Pi. A ty komponenty musí být z nějakého odolného materiálu. A tím je právě ABS. Jenže ABS, někdo říká, že na open frameu se tisknout dá dobře, má pravdu, takovýhle malinký věci uděláte, ale někdo říká, že ne, a to jsem třeba já. Jednoduše vytvoříte takovýhle věci, které jsou dost křehký, nespojitý, dobře se lámou. Ten stan vám prostě pomůže udržovat teplotu okolí. To ABS je poměrně citlivý na změnu té teploty okolí a když vlastně schladává, tak se smršťuje, což vám způsobí nějaký deformace na tom vašem výrobku. Na to, jak to funguje, se podíváme v téhle infografice. Tady vidíme tiskový prostor, který pracuje s výrazně vysokýma teplotama. Teplota postele je 90, teplota trysky 260 a mezi tím máme nějakou teplotu prostředí, která je z nich nejnižší. Pokud je výška tisku nízká, všechno pracuje bezvadně. Problém nastane, až když se dostaneme výš. Vidíme, že výrobek je žavý od té postele a taky od trysky, ale mezi tím nám chladne. Ve skutečnosti je ale chladnutí toho výrobku trošku složitější a vypadá nějak takhle. A ABS nám způsobí, že v těch nejchladnějších oblastech toho výrobku začne fungovat nějaké vnitřní pnutí toho materiálu. V tom prvním případě vlivem té pružní deformace se nám začne výrobek odtrhávat od té podložky. Je to častější případ v tom druhém případě, kdy na podložce drží dobře, se nám začnou odtrhávat jednotlivé vrstvy uvnitř. No a jediná možnost, jak tomu zabránit, je mít to v nějakém stanu nebo nějaký bedně a držet to teplo uvnitř. Při tisku ABS nastavíme správný profil se správnou denzitou filamentu, správné teploty a důležitý je vypnout úplně chlazení. Taky doporučuji používat brim jako podporu, aby to dobře drželo na podložce. Další ze skvělou vlastností ABS je to, že se dá leptat acetonem. To znamená, buď to natřete, nebo to dáte na pár hodin do výpar a ta vrstvovitost vám úplně zmizí. Tak a na tenhle stán, který jsem koupil na Amazonu, se teďka podíváme. Prodejce tady deklaruje, že by měl teda udržet konstantní teplotu, že by bylo bezpečné ho užívat, že je nehořlavý, že je jednoduchý a rychlý ho nainstalovat a obsluhovat, že se vám na ten Ender nebude prášit a má dobrou zvukovou těsnost a stabilní strukturu. Mně se taky líbilo, že ten stan je zevnitř postříbřený, takže to vytvoří dobrý světelný podmínky, stejně jako odrazná deska. Tam se připravte na to, že pokud teda nemáte žádný interní osvětlení toho Endru, že v tom stanu budete mít pěknou tmu. Pojďme to ale rozbalit, je tam ta látka na povrchu, trojdélky a 8 spojovacích rohů. A návod, bez něj by to nešlo. To sestavení toho stanu je teda rychlý, tady není o čem si povídat, snad ten krom toho, že to je bez šroubů a nezapomeňte to na konci, až to takhle pěkně složíte, všechny ty díly k sobě pořádně přimáčknout, aby to pěkně lícovalo. Kdo z vás používá klasický podavač filamentu, budete si muset vyrobit kratší, protože tam se vám moc nevejde. Modely najdete opět na mém Thingiverse. Link je v popisku videa. No a nebyl bych to já, abych nevymyslel pár dalších upgradeů k tomuhle stanu. Ty si představíme v průběhu videa. Teďka vidíte, nasazuju ten kryt a dávám tam Endra, dobrý ho dávat ze zhora. Ten kryt se dá takhle krásně odepnout. Vpředu je to na klasický zip, nahoře u průduchu sucháč, u zdroje, jak by smet. Pak tam máme takový malej samotěsnící otvor na kabely, vlevo dole v rohu. Ten použijeme na Raspberry Pi.
No, a jak vidíte, teď to vypadá jako plnohodnotný produkční stroj. Jedna věc, kterou výrobce neřekl, je ta, že ušetříte za provozní náklady, protože na zahřívání a udržování teploty spotřebujete méně elektrické energie. Druhá věc je ta, že ta elektronika vevnitř bude dostávat pěkně na prdel a o tom jsou moje další upgradey. Tak a tady vidíte, že dávám dovnitř teploměr, který teda je udělaný do trouby a začíná na 50 stupních, abychom zjistili, jaký maximální teploty asi dosáhneme. Vidíte, že při teplotě podložky 90 stupňů vyšplháme na maximálně nějakých 45 stupňů stabilní teploty okolí. Stačí to na celkem ucházející tisk, ale popravdě to není to, co bych očekával. Tady vidíte dva výtisky krytky X-kový osy. Vpravo je vytištěná beze stanu, vlevo ve stanu. Vidíte, že ten tisk v tom stanu je teda výrazně kvalitnější a nedělá nám ty chyby. Tady jsem se pokoušel o nějakou teplotní charakteristiku pomocí Octoprintu. Takže tady vidíte otevřený rám, ten výkyv teploty je tam okolo 1 stupně. Tady v tom uzavřeném rámu jsou ty výkyvy menší, zhruba 0,5 stupeň. Tady v dalším grafu jsem se snažil o nějakém překrytí těch dvou křivek. Vidíte, že ten rozdíl ze studeného stavu není zas tak jako velký toho náběhu, ale samozřejmě pokud ten stroj už budete mít rozehřátej, postelí si předehřejete rám, tak to bude jednodušší. Pojďme tedy na ty upgradey. Největší problém s rostoucí teplotou bude mít určitě motherboard. Tam je ten chladnější vzduch už od základu vedený spod té postele, která se zahřívá, což si nemyslím, že je nějak konstrukčně chytrý. Ale většina z vás určitě používá klasický FanGuard Stingiverse. A na ten já jsem udělal takový přípravek, který s pomocí hadic o průměru 12 mm dokáže táhnout chladnější vzduch zvenku skříně. Takže budete k tomu potřebovat nějaký hadičky o průměru 12 mm, stěnu mají asi 3, ale je to jedno, ty tam prostě jenom takhle nasunete do té asembláže, slepý dílkem klidně se vteřinovým, je dáte do toho FanGuardu a pak už vám zbývá jenom tu hadici vytáhnout, budete ji potřebovat asi 2 metry a dát na to takovýhle estetický koneček, který to pěkně bude držet pohromadě. Dobrý je taky vytáhnout zdroj, protože ten taky podstatně dostává zabrat. Tomu použijeme nějakou smršťovací bužírku, kabel a tyhle speciální konektory. No a když už budeme u toho, tak by bylo dobrý asi vytáhnout i ten ovladač, protože ten je tam poměrně špatně dostupný a taky dostává na prdel. Tohle vám doporučuji udělat jako první. Na vytažení displeje použijte tenhle ten propojovací 10-pinový kabel. Můžete si na něj pak vytisknout nějakou pěknou trabičku Stingiverse. No a takhle nějak to pak máme venku a můžeme s klidným srdcem tisknout s ABS-ka. Testujeme ještě zvukotěsnost toho stanu, takže po zavření uvidíme, že nám to klesne pár decibelů, zvlášť ty vysoký tóny nejsou tolik slyšet. Takže co říct si závěrem, mně se ten stan poměrně líbí, dávám mu 3 hvězdičky z 5. Samozřejmě nevím, jaký zkušenosti kdo má s tím, když si nechal udělat nějakou klec z plexiskla, možná by to bylo lepší. Ale líbí se mi, že se snadno používá, je prosvětlený, nepadá mi na to bordel a nějakou tu teplotu to udrží. Zároveň tímhle koncem videa bych chtěl sdělit všem tiskařům, že naše nemocnice, jelikož tu máme koronu, potřebují tady tyhle ty obličejové štíty z PETG. Ty se dají vytisknout i na open frameu, takže bych chtěl poprosit, zapojte se, pokud jste někde viděli výzvu nějakého vašeho města. Pak bych se chtěl vyjádřit ještě k respirátorům, s kterýma se šmelí někde na trhu. Prosím vás, respirátor, který je vytištěný z PLA, není hygienický. To PLA je porovitý prostřednictvím těch bublinek a teploty se tam vytváří ten povrch, takže se tam usazují různé čistoty, za pár týdnů z toho budete mít zoologickou. A jestli to chcete používat, muselo by to být aspoň nějak nalakovaný, natřený,
možná vyleptaný chloroformem. Pokud si to vytisknete z toho ABS, bude to mnohem lepší, to ABS se dá vyvařit a dá se taky ten povrch naleptat tím acetonem a zahladit všechny ty vrstvy do dokonale hladkého povrchu. Mnohem vhodnější záležitost. Tak a to je tím pádem ode mě a od Bohouše skoro všechno. A chtěl bych vás jenom požádat o to, že pokud se vám video líbilo, dejte palec nahoru. Pokud máte nějaký postřehy, svoje vlastní, budu rád, když mi je napíšete do komentářů. A to je ode mě všechno a v příští recenzi, kde se opravdu už budeme věnovat Raspberry Pi, nazdar! Ještě jsem se vám zapomněl pochlubit, že příští týden vychází na Steamu moje hororová adventura Dark Disharmony. Takže pokud se korona nudou už budete ukousávat k smrti, dejte tomu šanci.